3, 2, 1. Příběh o Bohu, světě a tobě. 3. Bůh, to jsou 3 osoby spojené láskou. Na počátku byla trojice, Otec, Syn a Duch Svatý. Ne 3 různí bohové. Jeden Bůh, který je nerozdělitelnou jednotou 3, trojjedinost neboli trojice. Trojice není matematický problém nebo starobylá hádanka, je to dobrá zpráva o tom, že Bůh je láska. Otec vždycky miloval svého Syna v jednotě ducha. Jak si to můžeme představit? Boží Syn je obrazem Boha. Dává nám možnost nahlédnout do Božího života. Představte si například Ježíšův křest. Vidíme, jak při něm sestupuje Duch Svatý, zatímco Bůh Otec prohlašuje: Ty jsi můj milovaný Syn, v tobě jsem našel zalíbení. To je rychlý obrázek Božího věčného života. Otec vždy miloval svého Syna s radostí Ducha Svatého. Boží láska byla ale příliš velká na to, aby si ji Bůh nechal pro sebe. Boží láska se chce sdílet s dalšími. A tak Otec skrze svého Syna a Ducha stvořil svět, protože chce, aby se do jeho rodiny připojily miliardy dalších dětí. Vy i já jsme byli stvořeni k tomu, abychom slyšeli jeho slova: Jsi moje dítě, které miluju a ve kterém jsem našel zalíbení. Smyslem života je najít naše místo u trojice. 2. Příběh světa je příběhem 2 lidí. Bůh jednoho člověka, Adama, ustanovil jako hlavního správce světa, aby pro něj byl přínosem a staral se o něj. Adam ale přestal Bohu důvěřovat, odvrátil se od něj a začal se soustředit jen na sebe. Tím se svět propadl do smrti a prokletí. Byl to doslova kosmický pád z milosti do nemilosti. My jsme nyní součástí tohoto narušeného lidství a cítíme prokletí porušeného světa. Lidstvo připomíná vánoční stromek, který byl odříznut a násilím přesunut ze svého přirozeného prostředí. Můžeme se přikrášlit módními ozdobami, můžeme dělat nejrůznější dobré skutky, ale uvadáme. Nemáme v sobě žádný duchovní život a naším osudem je skládka odpadu. Adamův rod si vysloužil Boží odmítnutí. Bůh k takovému způsobu života řekl věčné ne. A to proto, že pro nás chce něco úplně jiného. Chce, abychom všichni našli skutečný život ve druhém Adamovi, Ježíši Kristu. O Vánocích Ježíš přišel jako člověk, vstoupil do našeho porušeného světa a ujal se našeho ztraceného případu. Jako šampion, který za nás zvítězil v soutěži, vzal na sebe naše tělo a žil dokonalým životem, jakým bychom my nikdy žít nedokázali. Pak na kříži zemřel smrtí prokletí, kterou bychom měli zemřít my. Shrnul v sobě Adamovu přirozenost i prokletí a vyměřil jim onu pekelnou smrt, kterou si zasloužili. O 3 dny později ale znovu vstal k životu za hranicemi smrti a prokletí. A zve nás do svého života a své rodiny. 1. Jste jedno s Adamem. Chcete být jedno s Ježíšem? Narozením se stáváme tím, čím byl Adam. Jako úlomky ze stejného starého kamene s ním sdílíme jeho sebestřednost, smrt i prokletí. Když jsme jedno s Adamem, nemáme v sobě život a nemáme naději do budoucnosti. Ježíš ale přišel, aby nám nabídl překvapivou jednotu sám se sebou. Jako vánoční stromek můžeme být odříznuti od Adamova stromu a naroubováni na strom Kristův. Jednotu si také můžete představit jako manželství. Můžeme být jedno s Ježíšem, podobně jako je tomu v manželství. Představte si manželství mezi princem a žebračkou. Je špinavá a chudá, má ostudné jméno a budoucnost bez naděje. Princ ji přesto miluje a nabídne jí sám sebe v manželství. Jakmile jsou spojeni, co se stane? Princ převezme všechny její dluhy. Ona získá veškeré jeho bohatství. Její ostudné jméno překryje tím, že jí dá své vlastní. Pozve ji do svého života, rodiny a dědictví. Prostřednictvím prince může krále označovat slovem tatínku. A to všechno díky manželskému svazku. Stejné je to s Ježíšem. Když ho přijmeme, to vše, co je naše, náš hřích a prokletí, se stane jeho. A on za to všechno zaplatí na kříži. A to všechno, co je jeho spravedlnost a dědictví, získáme my. Pokud jsme jedno s Ježíšem, jsme už teď adoptováni do rodiny. Jeho duch je naším duchem, jeho otec je naším otcem. Patříme k jeho bratrům a sestrám v církvi. Hovoříme se stejným otcem a slyšíme, jak nám s láskou říká: Jsi mé dítě, které miluju a ve kterém jsem našel zalíbení. Nyní máme tyto výsady a až se Kristus vrátí, budeme mít také podíl na jeho fyzickém životě, který nikdy neskončí. Vzkřísí nás fyzicky v těle a dá svět do pořádku. V ten den bude Bůh soudit svět a navždy potvrdí své ne Adamovi
a své ano Kristu. Jste jedno s Adamem, ale v takovém životě není žádná budoucnost. Ježíš vám s otevřenou náručí nabízí něco jiného. Nabízí vám sám sebe, svůj život, svou rodinu, svou budoucnost. Je váš, když o něj budete stát. Buďte jedno s Ježíšem. Trojice vás zve k sobě. Číslo 2 popisuje svět. Budete jedno s Božím synem?